get some tequila. Prostě ona je úplně blbá, mě už to lze na nervy. Kristovi Roli! Já jsem se nějak bugla, to je nefér. To je trapný. Hej, hej, kámo, posloucháš mě? Uiiiiii, klouzačka! A nějak se tady divně buguju. Nevadí. Kámo, potřebuji, abys teďkom fakt poslouchala. Uiiiiii! Děláš si už ze mě, prdel! Já se normálně zbiju. Sej byť na ty. Chceš vidět jedno tajemství? No, povídej. Já jsem to natáčela. Kámo, já to zbiju. Takže zdravím vás lidi, toto byl Ultra Rage, protože už tady 10 minut se jich snažím něco říct a byla tady Prostě. Ty spiju, ty vole.